Já se budu snažit být rychlý, chtěl bych vás pozvat na ten seminář odpolední, kde si můžeme třeba v užším kruhu, koho to bude zajímat do hloubky, víc povídat na tom workshopu. Zkusím to taky trošku popohnat, že jsme trošku ve skluzu. A zároveň budu se snažit být praktický po takové vlastně debatě z horní paluby Titaniku, jak tady pan Pohořelý z ministerstva i Daniel z takového akademického pohledu velkých čísel a celorepublikového pohledu, tak já se zanořím do zelené reality našich měst, kde jsme v těch 16 se snažili o změnu, která by proběhla tady a teď, zastávajících podmínek, zastávajících finančních rámců, se stávajícími lidmi, dobrými, špatnými, z politiky, kteří jsou u nás takový, jací jsou. Tam je zajímavý ještě, když si vzpomenete na tu mapu, tak mně tak jakoby přijde, že ty deprivované kraje mají i trošku jako deprivovanou tu politiku. Jo? Takže budu se to snažit trošku tady přiblížit. My jsme si kladli několik otázek. Proč děti, které předškolní vzdělávání právě nejvíc potřebují, tak právě proč do těch školek nechodí? Je-li věnován dostatek pozornosti vzdělávacím kariérám, když je tak vlastně evidentní, které děti to jsou? Když přijdete za těmi aktéry, se kterými jsme si ty dva roky povídali, tak oni to velmi přesně vědí. Vědí, jako, jaké jsou ty rodiny, kde bydlí, kolik mají dětí, jak se ty děti jmenují. V tom městě jako všichni ty aktéři identifikují, jako o které ty děti se jedná a které by potřebovaly tu největší podporu, ale nějakým způsobem k tomu třeba v mnoha případech nedochází. Pak tady mám takovou provokativní otázku, proč rodiče těchto dětí nemají u předškolní vzdělání zájem s otazníkem, jestli je to skutečně tak, že nemají, nebo jestli jsou nějaké vnější faktory, které můžeme právě společně ovlivnit, protože ty rodiny kolikrát třeba nemají sílu změnit to nastavení, ve kterém oni sami se ocitli. Tady jsem si jako fórek napsal, čímž se taky zřizovatelé zajímají. Třeba takový systém jak nulové tolerance v některých městech budují. V Chomutově jedna primátorka, která studovala práva, tak zavedla takové nové slovo, zvlášť závažný přestupek, který spočíval v tom, že si tam ty bezdomovci brali nějaký jídlo z popelnice, za který pak byli vylučováni z města na nějakou dobu. Nebo takové systémy prevence v Krupce, kde se radním, kteří jsou také zástupce zřizovatele předškolního vzdělávání, zdálo, že ty děti chodí moc na hřiště, na sídlišti a že tam posedávají jakoby na těch atrakcích, tak to hřiště v rámci nějaký preventivní akce uřezali a odvezli do šrotu a vybagrovali ty pískoviště. Takže vlastně v celém tom sídlišti jsou takové jako zajímavé díry, kde vlastně nejsou ty lavičky, ale je to takový betonový ingot, jako ve kterém původně bylo pískoviště. Ještě jsem si vzpomněl při této příležitosti, čím se zabývala městská policie v Ústí a v Mostě svého času. V Mostě hodně se snažili, aby tam chodili psi na vodítku a když tam psi nechodili na vodítku, tak oni doháněli ty majitele a dostávali 500 pokuty. To samý mladí kluci a holky, kteří jezdili na skateboardu po schodech na centrálním náměstí, tak taky dostávali pokuty. Takže těmito všemi aktivitami se můžou třeba zabývat zřizovatelé, jsou to ti samý zřizovatelé, který zodpovídají za vzdělávání. Tady jenom pro připomenutí ten rozsah té naší aktivity. Navrhli jsme 16 koncepcí lokálních systémových změn. K čemu jsme došli? Prací tady toho týmu mnoha lidí, vždycky jsme se setkávali ze začátku jednou měsíčně, pak v dalším časovém horizontu, ale dávali jsme si důležité úkoly a porovnávali jsme, zkoušeli jsme
jak zareagují ti naši partneři ve všech těch městech. Nakonec nám z toho vykrystalizovalo takových pět oblastí, které jsou nějakým způsobem velmi různým v těch plánech pro ta města, těch opatření pojednána. První je sběr dat, že se zjistilo, že i když různí ty aktéři vědí, jak se jmenují ty děti a kde bydlí, tak vlastně nikdo to tak nemá jakoby ve vlastnictví. Jo? Že komu vlastně to patří ten problém? Jako měla by to dělat charita, nebo to má dělat OSPOD, nebo nevíme a vlastně nemáme to nějak sumarizovaný. Kolik vlastně potřebujeme těch míst v těch školkách, nebo kolik různých podpůrných opatření pro kolik dětí potřebujeme. Takže jsme se snažili, aby v těch městech jako fungoval nějaký trvale udržitelný analytický postup, kde bychom se dostali k těm potřebným informacím. Druhá je taková vlastně základ, povídat si, takový meta opatření. Jako snažili jsme se ustanovit v těch městech pracovní skupiny, kde by byly všechny ty relevantní aktéři, jak se říká, a aby jsme se dostali k nějakým konkrétním výstupům, psali jsme si to, snažili jsme se naučit ty města, že vlastně to není nic obtížného. V některých městech třeba zjistili jsme, že v některých městech nemají odbor školství, třeba v té Bílině, kde je nejvíc nevzdělaných matek, tak to vlastně tam to školství řídí odbor investic, myslím. Jako. Třetí, už se dostáváme do takových podpůrných opatření, spolupráce s rodiči a dětmi. Za čtvrté, hledali jsme nějaké dodatečné vzdělávací příležitosti za situace, kdy třeba ty školky jsou plné, ale je potřeba najít nějaké extra kapacity na nějaké extra vzdělávání. A za páté, to zřizovatele zajímalo hodně, peníze, kde se na ty opatření dají peníze sehnat. Snažili jsme se podpořit ty města, říkali jsme si, že jsou tady nějaké nové výzvy, nové programové období a že kdo bude připraven a bude mít plán a bude to mít rozmyšleno a domluveno se všemi školkami a školami, tak může získat docela zajímavé prostředky, které můžou ty školy právě v těch znevýhodněných městech podpořit. Rychle projdu ty výstupy, bude to určitě všechno u nás jako k dispozici a v daleko podrobnější verzi je to v té knížce, která je tamhle vzadu na stole. Vytvořili jsme 16 přípravých studií, kde jsme se bývali počtem a naplněností mateřských škol. Snažili jsme se najít ty děti právě, které ani neprojevily o to vzdělávání jejich rodiče zájem, což vlastně je to číslo, které ty obce neměli, oni měli počet těch odmítnutých žádostí a protože ty čísla nebyla nějak dramatická nikde, tak vlastně to nepovažovali za problém. A my jsme tam chodili a jsme říkali, podívejte se, pojďme si povídat o tom, jako jestli tady náhodou ještě nejsou ty děti, o kterých vy určitě, pane starosto, byste byl za to, aby, že pro ně je potřeba, aby do té školky chodili. Tak. Je tam i nějaký návrh toho modelu, jak sbírat data, ověřilo si to v různých městech různým způsobem. Hodně jakoby záleží na ochotě vlastně těch jednotlivých aktérů ty data sdílet nebo vykročit jakoby trošku ze svý jakoby škatule, kdy říkali, no to my nemůžeme vám takhle jakoby říct nebo nemůžeme sdílet ty informace, ale vlastně ve všech těch místech jsme nějakým způsobem pak nalezli nějaký modus operandi, jakým způsobem by ta města mohla dlouhodobě ty data sledovat. Tak. Systémové komunikace. Zdálo se to, že je to vlastně banalita, ale zjistili jsme, že v různých místech funguje ta komunikace různě. V některých se dělá odbor školství, tam, kde mají teda odbor školství, tak dělají třeba porady, kam chodí ředitelky školek, někde dělají porady, kam chodí i ředitelé škol, někde dělají jednou za rok, někde dělají na nějaké jiné bázi. Že vlastně ten výkon, ta samotná realizace
toho zřizovatelství je velmi různě jakoby pojímaná a snažili jsme se zprostředkovat zkušenosti z různých měst. Z různých měst, tak aby se ty města vlastně od sebe mohla učit. Sokolov má takový, myslím, nejpropracovanější model komunikace mezi mateřskýma školama, základníma školama a zřizovatelem. A mají hezky pojatý systém odměňování jako ředitelů, takový výkonový, jako transparentní, vlastně, který je motivující pro ty aktéry a ředitele škol. A snažili jsme se vlastně tenhle ten systém trošku zpropagovat a paní bývalá vedoucí toho školského odboru dělala nám semináře v různých místech, kde mnoho měst se inspirovalo tímto modelem. Nevíme, jestli po skončení projektu ta komunikace bude probíhat dál. Věříme, že v mnoha místech ano, protože jsem to ukázalo užitečné. V některých městech díky této komunikaci došlo i na ty peníze, jako v Sokolově a v Bílině, kde vlastně relativně malé město díky zapojení do takové komunikační platformy získalo výraznou jako podporu pro svůj vzdělávací systém, myslím asi 12 milionů korun. 12. No. Takže je to výhodné v ceně 12 milionů třeba pro Bílinu. Tady máte ten seznam toho, koho jsme obligátně chtěli zapojit. Mnoho, někdy tam chodili politici, někdy ten politik toho tématu se tam teprve vyprofiloval, ale určitě velkým přínosem byly pedagogové mateřských škol a myslím, že taková sdílená zkušenost je, že měli vlastně radost z toho, že se jich někdo ptá jakoby na jejich jako zkušenosti a že existuje nějaký prostor, ve kterém by svoje zkušenosti mohli uplatnit a přispět k tomu, co se ve městě bude v budoucnu dít. Klíčová věc, spolupráce s rodiči a dětmi. Oblast sociální integrace, když to převedeme do té politiky trošku, tak je bohužel právě politické téma. Jo? Není to tak jednoduché, že bychom mohli říct, pojďme podporovat ty děti, které to nejvíc potřebují, ale začne se do toho motat spousta jakoby otázek, zejména taková otázka povinně, jestli náhodou ty rodiče za to nějakým způsobem nemůžou, že jsou jako nevzdělaný, nebo že jsou nezaměstnaný, nebo že jsou chudí. A je to prostě obtížná situace, je to politikum a je potřeba k tomu pragmaticky přistupovat a čelit tomu. Takže jsme se snažili vypořádat na začátku právě s těma předsudkama a hledání viníka, která vždycky někdo na ty skupiny tak jako přinese, jestli oni náhodou si za to nemůžou sami, jestli bychom se na ně neměli vykašlat, protože si za to můžou sami. A když oni nechtějí, tak co my se budeme snažit. Zase, když jsme to vraceli tak argumentačně k těm dětem, že přeci jsou tady ty děti, které jakoby potřebují podpořit, tak děti je obtížné nějak jakoby nechat, ale každý, kdo to bude, myslím, zkoušet, tak bude muset jako projít tímto trnitým údolným vysvětlování, že je úplně zbytečné hledat ty viníky a že je potřeba se soustředit na nějaká konkrétní opatření, realizovatelná tady a teď, a s těmi lidmi, kteří tam žijí. O tom už mluvil Dan. Rodiče často sami neabsolvují to předškolní vzdělávání. Ukázalo se, že třeba ty peníze nejsou úplně za největší jako bariéra za úplatu za vzdělávání a za úplatu za stravu, ale ta zvyklost, vlastně ta tradice těch rodin, že do té školky se nechodí nebo se tam chodí z nějakého jiného jakoby důvodu, tak to je, že je to daleko významnější bariéra. Jo? Ty rodiny jako nerozumí jakoby úplně tomu systému, protože ve svých generacích předtím se toho předškolního vzdělávání neúčastnili. Častá byla taková otázka, která se diskutovala jako by nějaká disciplinace v uvozovkách,
těch dětí nebo těch rodičů, jo, že obavy vlastně ze strany těch školek a jejich zaměstnanců byly často tohodle toho rázu, jestli vlastně se s těma rodičima domluví, jestli se domluví s těma dětma, jestli ty děti budou mít nějaký podobný standard jako většina té třídy, jestli nebudou vznikat nějaký konflikty mezi dětma, jestli nebudou vznikat konflikty mezi rodičima, protože jsme provozovali ty kluby a o nich budeme mluvit později, tak můžeme říct, že to je prostě jenom trošku delší adaptační fáze, že to není vlastně nic, co by bylo jakoby jasný, nic, co by bylo neměný, jenom nějakým, my jsme v těch klubech měli jako podobné vlastně nastavení těch pravidel, jako je v běžné školce, akorát ta blízkost k těm rodinám, k těm rodičům asi byla trošku větší, protože to byly menší kolektivy, ale během roku si troufáme tvrdit, že se ty věci srovnají. Na ten zájem rodičů můžeme taky říct, že o ty kluby byl velký zájem, takže jako by jsou to dvě tvrzení, které jsou trošku jako v nepoměru. Někde jsme měli tu kapacitu naplněnou a nemohli jsme další zájemce ukojit. Ve všech těch místech jsme zavedli takzvané adaptační dny, že jsme navázali spolupráci se školkama, aby ty děti poznali to prostředí, aby ty rodiče poznali to prostředí těch školek a takovýma jemnýma manipulacema jsme, myslím, ty rodiny některé přesvědčili, že ta školka není nebezpečná, že je to jako pro děti přátelské prostředí, že tím dětem se tam nic nestane. A mnoho těch rodičů, které chodili do klubů, tak ten další rok přihlásilo děti do běžné školky, i přesto, že to v tradici těch rodin nebylo. Zabývali jsme se taky zápisama do mateřských škol, to jenom shrnu, měly by být jakoby spravedlivé, v každém tom místě funguje nějaký systém, jsme zjistili, bratranci, sestřenice, které potřebují místo ve školce, je to prostě jako systém, dostat v některých místech dítě do školky je docela složitá sociálně politická aktivita, že je potřeba to jako domluvit s různýma aktérama a je na to potřeba mít sociální kapitál, který třeba ty naše rodiče, které chodili k nám do klubu, nemají. Dobrá zkušenost, myslím, je z Brna s Ústí nad Labem, kde je elektronický zápis, který je jakoby anonymizovaný, je to kriteriální a ukazuje, nebo možná se to ukáže až příští rok, že je trošku jako spravedlivější, že ty děti, které mají jako jejich rodiče mají nižší sociální kapitál, tak vlastně můžou soutěžit s těmi ostatními. Dále v těch knížkách jsou dodatečné vzdělávací příležitosti. Hledali jsme za současného nastavení v těch městech, jestli tam náhodou nejsou nějaké nevyužité kapacity. Třeba nízkoprahová zařízení pro děti a mládež, kde se stejně v zimě topí, ale děti tam chodí jenom odpoledne a dopoledne by se to mohlo využít třeba pro nějaké předškolní kluby nebo vysokoprahové služby, jako jsou domy dětí a mládeže s placenými službami, jestli náhodou by třeba, když je zřizovatel platí, nemohl tlačit jako na to, aby tam byly i nějaké neplacené aktivity, které by se zase mohly účastnit děti, které to nejvíc potřebují. Ty detaily pak jsou v těch konkrétních plánech, v konkrétních městech. Tohle je takový příklad z Hradce, tam ty školy vlastně dělají takové vzdělávací kluby pro pětileté, ale zase chodí tam jenom motivované děti motivovaných rodičů. Přípravné třídy, tam máme jakoby velkou obavu z toho, co se stane s aplikací toho zákona, který tady představoval pan Pohořelý. Obáváme se, že ty ohrožené děti místo do školek budou chodit jakoby do těch přípravných tříd, které jsou jinak organizované a jsou i v jiných jako budovách. V Chomutově jsou tři přípravné třídy a všechny tři jsou v základní škole praktické. Takže, což třeba jde proti úplně tomu trendu, který by byl žádoucí. Fundraising, říkali jsme tím městům, aby si najali člověka, který jim bude shánět peníze pro školy a školky. Tak.
více na debatě, která bude odpoledne. Tímto vás na ní zvu. Děkuji vám za pozornost. Podívejte se, stáhněte si naše publikace z webu, vemte si je tam vzadu, přečtěte si je a podpořte vzdělávání dětí ve vašem městě. Díky.